Dobrý, jedno pikolo, prosím. A my máme navíc ale víc druhů káv, tak bych se vás zeptal na pár otázek, abych doporučil to správno. A je to nutný? Nebojte. Bude ten filtr. Tak, preferujete hořkou nebo na kyslou chuť kávy? Hořkou. Hořkou postrchněnou kůře a jehličí, nebo spíš hořkou jako zradu od kamaráda, co vám přebral ženu? Máte alergii na japonské plody či peckovice z Guatemaly? Já doufám, že ne. Trpí někdo z vaší rodiny respiračními potížemi? Ne, nevím o ničem. Dobře. Srdce? Taky ne. Kožní nemoci? Ne. Měl jste v posledním měsíci styk s asijskou prostitutkou? S asijskou ne. Byl jste v posledním týdnu v kontaktu se střelným prachem? Prosím. Střelný prach? Ne, ale to trvá ještě dlouho. Nebojte, už slyším. A co kurá? Ne, rozhodně ne. Kurá rozhodně ne. Prodělal se někdy lobotomii? Já ne, a vy? Ne. Takže prodělal? Ne. Výborně. Spal jste někdy v kartonové krabici? Jo, asi kdysi na střední. Aha. Tak v tom případě se musím zeptat, jestli jste tam jedl 2 centy. Jako v té krabici? Ne, vlastně nikdy jsem nejedl 2 centy. Výborně. A ještě taková dotazka. Jste alergický na kofein? Co myslíte, chci si dát kávu? Ne, nejsem. Výborně. Tak, já si to jenom sečtu. Mm-hmm.